Boleslavsko hledá talent. Už po druhé. Pokračuje tedy úspěšný projekt. Díky němu si ti nejlepší mohou vyhrát pěknou finanční odměnu na pomoc rozvíjení talentu. Přihlásit se mohou všechny děti od 6 do 18 let, které mají trvalé bydliště Mladé Boleslavi nebo navštěvují nějakou ze škol, ať už základní nebo střední tady v Mladé Boleslavi. Kdo všechno se může přihlásit, nebo z jakého odvětví, dá se říct, z toho talentu? To odvětví je velmi otevřené, to znamená, může to být zpěvák, může to být tanečník, může to být matematik, nebo módní návrhář, který se nám tam objevil i v tom minulém ročníku. Takže je to poměrně pestré, otevřené úplně pro všechny. A my bychom, vlastně ta uzávěrka těch přihlášek je 13. prosince, během ledna a února proběhnou ty castingová kola a to samotné velké finále proběhne někdy na konci dubna. Co je možné vyhrát? Ty ceny vítězové dostanou až 100 000, jak v podobě finanční, tak v podobě věcných cen, takže myslím si, že ta motivace pro ty děti je poměrně velká. Mladá Boleslav zažije novou akci, jedná se o slavnosti vína. Konat se bude v sobotu 16. listopadu v odpoledních hodinách v Domě kultury. V tuto chvíli už je přihlášeno zhruba 15 vinařů, mezi nimi jsou i 3 z našeho partnerského města Pezinok, takže určitě je na co se těšit. My jsme tuto akci museli zestupnit, to znamená, ta vstupenka bude za 180 korun, ale je potřeba k tomu dodat, že v těch 180 korunách je vlastně 10 žetonů po 10 korunách na tu samotnou degustaci a dál si každý návštěvník odnese degustační skleničku, která bude s logem slavnosti vína. Pokud se akce vydaří, není vyloučeno, že již v příštím roce se bude konat v jiném termínu, i třeba pod širým nebem.